three, two, one. Hey, this is not first class. Tak, Ondro. Dobrý večer. Vítám vás naše cirku Super Mšák. Jsme rádi, že tady můžeme předvést naše nejlepší členy. Teď bychom vám je představili. Váša nejlepší zpěvačka současné doby. Proslavila se například písničkou Ráda sněhuláky staví ze známého filmu Ledové království a máte tu čest příposlechnout. Druhou hvězdou našeho cirkusu je mistr bojového umění se zeleným páskem v karate. Roman, za malou chvíli se vám představí. A to nejlepší, nakonec je další zpěvačka Adélka. Budete si moci poslechnout její proslulou písničku Mravenčí úkolebavka. Potala ma panenka, zaplakala kanko usek ukej, ma panenko nechvapil. Padla katka na panenku, umožila jí čukenku, la la la, la la la, panenka se dívala. Ticho. Zešlo spát za hromádku klad, na nebi hvězdy klíčí. Už nepracuj, mravenečku můj, schovej se do jehličí. Máš nožičky uběhané, den byl tak těžký, pojď, lůžko máš odeslané, plátku od macešky, spinka a sní, mravenec lesní, pro matce u kapradí, nespinka sám, s maminkou je tam, tykadla má hladí. Máš nožičky uběhané, den byl tak těžký, pojď, lůžko máš odeslané, plátku od macešky. Dí.